Dobrý den, my jsme ze základní školy generál Františka Fejtla a jsme tým, který zpracoval příběh paní Hudečkové. Já se jmenuji Honza. Já jsem Jakub. Já jsem Vojta. Já jsem Štěpán. Já jsem Kuba. A já se jmenuji David a chtěl bych také říct, že tady chybí jeden člen našeho týmu, který tady dnes nemohl být a je to můj jmenovec, tedy také David. Mně bylo velikým potěšením pracovat s týmem kluků, které tady máte možnost vidět. Já bych jim rád poděkoval, že to byla práce, často zajímavá, napínavá, protože jsme taky dlouho nevěděli, jaký bude výsledek. Ale chci jim prostě za ten přístup poděkovat a za jejich velikou odvahu. Prezentace báseň, kterou jsem pro tuto příležitost složil. Na zámku se narodila, a ač modré krve není, poklona a rukolíbá, to tak těžké přece není. Žila u slavného rodu, jmenoval se Hohenlohe, šťastné dětství, skotečení, radosti prožila mnohé. A ačkoliv byla ještě mála, lásku v hudbě zahozela. Klavírek si malý psal, tužba se jí vyplnila. Do školy chodila Palmová. Palmovou alejí na klavíci čela velkou nadí, že jednoho stane se hvězdou všech polodí. Není lehká konzervatoř, když vám přitom křišek ručí. Anička to vyřešila, angličtinu děti učí. Když dva lidé si spojí, Brně našla lásku svoji. A že byl jí velmi drahý, došli spolu až do Prahy. V Letňanech se usadili, spokojený život žili. A pracovní příležitost byla pražská konzervatoř, konkurs na ní vyhrála, místo korepetitorky dostala. Paní Hudečkové, splnilo se přání, že zaměstnáním jejím bylo na klavíru hraní. I když je to pár let zpátky, co učila své žáky, všichni se nahlásí přece ke své milé učitelce. Marek Eben s panem Vidrou i pan Jiří Kilián, všichni byli žáci její, každý je dnes uznáván. Kambožský král Sihamonej býval také žákem jejím, známých lidí v skutku dosti v této milé společnosti. To jsou všechno záčejí s láskou na ní od Jipy. A nám bylo velmi milé strávit s vámi tyto chvíle. Pevné zdraví přeje vám jen pokorný principál.